Čau lidi, nevím, jestli mě to slyšíte, já nevím, jestli mě slyšíte. Čau lidi, vítám vás u nového videa, dneska to bude z World of Tanks Blitz a rád bych si zahrál, ale počkat, já nevím, jestli mě uslyšíte, já potřebuji grafika, značky, počkej, co, jo, tady. Dáme to všechno na pajdu. Snad mě teda uslyšíte. Já bych změnil se u mě to, že mám už 60 TPčko, ale já bych chtěl teďkonc PADBčko. Kdo by z vás nevěděl, co je PADBčko, tak to je toto. PADBčko to má předzdívku jako 50, jako PADE a B jako Bčko, takže PADBčko. Jo, chtěl bych ho. To je fajn tank a jako dalšího bych chtěl holinka. Ne, to není holinka, to je horinka. Jo. Ale asi před horinkou tak půjdu na takový jeden tančík jménem Favo 4005. Prostě Favo. A já už mám i Chariotera, takže by to mohlo být dobrý. Každopádně nebudem to okecávat a já jdu do hry. Nevím s jakým tankem. Hele, tak dáme lidi desítky. Dáme desítky. Ježiš, oni mají karoty, vole, tak my máme Type 5 Heavinu, tak to jo, a Jagr Panzera S100, tak to jo, tak to možná máme win, pokud to nejsou debilní hráči. Možná je to BZT dobrý, no možná je dobrý. Potom tady ta Heavina, Progetto a i ten 221B. No, to dobré. Oni jsou vlastně takhle všichni dobrý, jak to koukám. Bro. Are you kidding me? Are you serious right now, bro? Vylez, kámo, já jsem si Ty hovnovej. Ne, dneska bych to chtěl dát bez prostých slov. Což bude nice. Což bude průser, ale jo lidi, nepište mi do komentářů, protože jsem špatný a to vím, jelikož to moc dlouho nehraju, ale moc se mi dneska bude dařit, já to ráno hrál, ale moc se mi nedařilo, ale tak uvidíme teď, jak to bude. Ježiš, ne, hlavně ne S100, no za ně ten Číňan, ten 114. Ježiš, Badger, ty vole, no tak to je taky bomba. Kámo, ty vole, oni mají taky dobrý néťáky, ty. Nebo ty tanky jsou néťáci, nevím jak hráči, ale tanky jsou néťáci. To máme i my, vole. Dobře, jak jsem řekl, bez prostých slov, to možná dneska nepůjde, ale já se budu snažit. Krásu, ten Badger, vole, to je krásu. To máš všude červený, jenom dole úplně to. OK, S100 jde, tak to bychom možná... Tady ten je tady otravnej. OK, takže já už jedu. Pozor na toho Číňana. Ching chong, fong fong, ching chong, ching chong, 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 mincheling, vole. Mincheling. Tak to bych nechtěl, ty vole. Já ho měl na druhém účtě. On má on je OP jak svině, ty si můžeš koupit i druhý dělo, který má víc ran, ale za mě je lepší tady to jedno. Tak na něj zaútoč, vždyť má jedno. Jo, ty máš ale to. Je ochraně, no. Skýtal to von. To bylo trošku zlý, ale... Kámo, ty jeď, kámo, doslova, on mi tě prorazej skoro nikde, vole, zepředu.
I z boku těm na to. Tak prostě si nejméně oblíbený tank, vole. No tak když nepočítám wafly, lidi, ty, kdo hrajou World of Tanks Blitz a celkem dlouho, nebo prostě to, co to hrajou, tak vědí, koho myslím, wafly, nějaký tank. Je to nejotravnější tank asi, to je horší než ten Type 5 Heavy, si myslím. Říkám jenom můj názor. Tyhle, ten Karo, kámo, kdyby mě trefila, bych se já bych zeslábnul bych a ty vytáčíš kamarád, co říkají Češi? Pardon, bez občanky nemůžu. Hele, já plodat, ale ty schovat, jo, a nezíkat, nebo něco takového. Já to viděl na TikToku, ale teď nevím, jak to bylo. To nic, jedem. Ježiš, ten Karol, já ho taky nenávidím, to je... Kámo, on je tak OP. On jako není úplně OP, on takový, jak to říct, protože on je dobrý tank, to je dobrý tank, tohle. Kámo, svědí mě, vole, to nos. Já. Tak nic, ale střelil jsem si do něj. Kámo, ten Jägerpanzer za mnou. To je taky ty vole dělo, kámo. OK, na první bitvu to moje poškození není úplně špatný. Prosím, ať nejsem v mínusu. Kámo, já jsem v mínusu skoro pořád teďko, s poslední dobou. Jo, on... Aha. To jo. Tak to mě bro. No, můj největší damage je 5696 za to 60 TPčko, nedávno jsem mi to. A víte lidi, co jsem za něj dostal? Reálně já nedostanu Mko. Ale já dostal 2 za to. A to jsem byl nejlepší. Já si nedělám srandu, reálně IRL získal jsem 2. Hele lidi, možná potom, jestli to, já to když tak natočím na 2krát, bych šel na Roblox. Jo. Neumím pískat, vole. Ano, bychom si mohli zahrát World of Tanks Blitz Reforge. Tam mi nedávno padl. Já jsem si koupil 3 bedny za 3000 něco, nebo mám pocit 3000 zlaťáku bedny. Z jedný mi padl, on tady asi není, jmenuje se Titan Strike, nebo nějak tak. A potom mi padl ještě certifikát a z toho certifikátu mi padl Titan HND, KSN, nový whip, KSN, nový, ne, jak to bylo, já neumím tady tu písničku, nebo jako umím, ale já ji poslouchal dřív, když ji neposlouchám. A se ptáte, co mi padlo tady z toho sněžítka, prdele, tak mi tam padl, já jsem chtěl, aby mi hlavně nepadl ten Hellcat. Ale nejvíc jsem si přál buď Smashera, nebo Su-130 PM. Ne, tady ten Titan Strife, ten mi padl, tam, v tom. A nebo jsem si přál tady toho Emila Scorpion G. Ale i ten atak není špatný, no, ale nevím. Ale toho jsem si nepřál. A mě reálně mi z něj padl AMX 1357. Víte co, rovnou si s tím zahrajeme. Ty vás se protáhnu, kámo, mě plnej záda.
ty krásu, mě bolí záda dneska. Mi hrajem byla se protahu. Ej, vole. Potom se přihlásím na druhý účet a tam vám vole, come on. Jedeme spolu, Panther. Mamma mia. Žužo labůžo, udělej mi labůžo. Oh, Defender, jeď, vole, jeď. Kamu, když dva jsme, najedem na něj, tak je dead, vole, víš? Jdeme dělat drifty s tankem. Jo, oni tady jsou taky dva, a víš co, já... Ok, to zabil. A já jsem to moc nezabil. To je debil. Pojď na něj. Pozor! Ty vole, ty si jdeš. On je neprobil, tak to je debil. No to je jedno. Jedu na koni. Neumím pískat, učím se, takže... Jo, já zapomněl, vole, že on je, vole, jak ten, vole. Jak těžký, ale on je stříhač, já jsem, vole, lehký, vole, já jsem takový prcek malý, vole. Ale jakoby takhle, já bych chtěl Scorpion G, protože nastřílíš si s ním velký damage. Má nádhernou mobilitu. Ale... takhle. Každý asi mrzí, že má slabý pancíř. On ho vyloženě nemá. Prostě on ten pancíř fakt jako nemá. Každá sedmička tě všude probije s výbušnýma granátama. Takže on ne prostě, že by ten pancíř měl slabý, on ho prostě nemá. To je prostě, jak tam měl papír kolem skládaný. Jak bouchl, vole. Jaj, nic. Hele, víte co, já jdu na ten druhý účet, ale já vám budu přihlašovat a nepotřebuji, abyste se na ten účet přihlásili taky, tak já se vám ozvu, až tam budu. Čus. Guys, jsem tady můžete vidět můj účet. Maušen, BC25TAP, T43, VZ131, PZVIV, Matilda BP neboli Matilda Black Price, VK101P, Chyse, SMVCC64, E25, potom tu máme Škoda T45, AT8, SDP 40 zadymka a ACVG. Tady máte všechny moje prodané tanky, které jsem měl. To je ten tank, o kterém jsem mluvil, ten čínský. Tady ten, a ne jak to mám ukázat, prostě ten čínský, jak si to má? Doufám, že víte, ten čínský tady, co je. Taká 91, jsem dement, že jsem ho prodal, to je výborný tank. No, cože?
Se Škodovkou jsem dal 4000. Počkej. S tímhle se dává damage 210. Are you kidding me, bro? What the fuck? Tak, man. Get this thing to the man there. Dáme si dáme, bro, mother. Lidi, já chci... nevím. Já nevím, lidi. A to asi jsou. Mně se nechce vůbec hrát, bro. Co je? OK, tak schválně, co nám padne. Hovno úplný, tady to můžeme odkliknout. Tady mi padlo dneska 320 coinů, zlaťáků, nic. Pod tank, tady mi to, ale tank nepadne. Ale padl mi tok 2, na tom mi hlavně určitě. Nevím. Ale tak víte co, dáme si za tento... Já nevím. Lidi, asi příště, ty vole. Mně se vůbec nic nechce, guys. Já to lívu. A zahrajeme si Roblox. What? What the hell? In Roblox, I'm on the What the fuck, man? Ting to the can. No, mám to tak co mám. Pistol Arena, hej, tak si zahrajeme na pistolky. Piu. Dáme loď. Ne, to je moc malý, vole. Dáme, ne, ona je loď, vole. To je moc malý. Okay. Bro, že já jsem to... Ne, počkej, proč? Dobrý. Bro! Kámo, ty vole, jak to rychle mohl obejít. Co? Kamo, what the fuck? Tak se mi nějak nezdá. Tak ten se mi vůbec nezdá, bro. Blood vyjde hned tak. Děláš? OK. Ty vole. Ale kámo, ten týpek je nějaký divnej. Ty vole, ty Patrik. To je Patrik. Okay. Ty vole. Kámo, bludí mi, ty vole. Zase tenhle.
To je jak Patrik, vole, tak tenhle ten. Ty vole, já mám taky nervy. Já to věděl, ty krypláru, potom bro, ty mě štveš už jako dobu. Ty prestaň klamať butelky. Počkej! To je on, to je ta pipina. Ale kámo, on je buď je hacker, nebo nevím. On dělá tohle. A vole, hnedka tě zabije. Co tam ten ty vole? Nejde, bro. Co ty, jak jdeš? Co ti je, bro? Co ty? Ty, more. Ty, co byl za zdí? Tady. Co to je, bro, kámo? WTF? Zlatý rivals, ty vole. No. Ale dvonek! Co je? Za degešáke. Co to je, bro? Co to je? Dobrý, on je hacker. Dobrý, já na to kašlu a nebudu, vole, nevím, co to je, vole, jestli jsou hackři, vole, nebo co to je, bro. Jestli si tady nějak nastavili autoshot, nevím. Ty vole, máš kytku, bro. Zahrajeme si, hej, víte co, jen tak pro prdel si zahrajeme jednu hru, která se jmenuje jestli ji najdu vůbec. Ballerina, cappuccino. Hej lidi, schválně, jak to bude vypadat, když k tomu prostě pustím tu originální skladbu, co melu, hudbu. Právě jsem se koukal na moje video. Když tak se můžete kouknout, pokud to, určitě mi dejte odběr, jelikož mám jednoho odběratele. Ty vole, teď už natáčím rok. Sice tady mám na kanále 21 videí, ale to je jedno. Počkej. Bober. Ale dobrý, tady to je tak. Tak a je to tady, bro. Ne, já to nemůžu poslouchat. Nahodíme se tu hudbu, co tady je, vole, ještě za sebe udělám, vole. Že za sebe udělám, vole, 5letý kiddo, vole, který, no, konec. Dáme se to takhle. A jdeme, nebo takhle, já to musím ještě zase vzít, takže ping, pong. Ping. Ballerina, cappuccino, tralala.
už to se kašlu, už to prostě kašlu. Dobrý den. Ten insane je fakt insane, nebo není insane, ale prostě... Ty vole, já jsem se lekl, kámo, jak... Tak teď vás zmizel jsem. Jsem tu znova. Já zmizel. Jsem tu znova. Já jsem zase zmizel. Jsem tu znova, zmizel jsem. To je Divinine. Teda... Co? Ale moment. Oni jsou nějaký rychlí a divný. Kam zmizel? To byl můj. Ten byl tak sexy. Tady je! Yes, mám ho, mám... Co to je? Lidi, chápete to? Ne? Tak ne. Ale prostě je můj, vole. Co je, pindourové? Tady toho dám. To taky snad. Tohle taky snad. A tady to už je 100%. A čum na tum sahurák jde. Dobrý. Jak mám velkou bejsku, do prdele úplně zbytečně. Collect all dáme potom. Bro. Kemo, jo. Dobrý. Upgrade max 6 miliard vydělává. Tak víte co, já si teď zajdu pro nějakého brainrota a ozvu se vám. Ne, neozvu, vole. Tung sahur 6667 alright 711 baba mini guzi. Vole, už písničku by nás paměť, vole, skoro. Už je to pěkně štve. Ten jako tung aura a prostě tady Divinine. Teda, co malu? Aj, tung. Exkluzivní. On bych chtěl tohle šaška. To jste vy všichni tady. Aj, tung, sahur. Běžím. Ok. Oh! Pojď, to musím dát. Nice. Ty vole, tung, sahur mi běží naproti, dobrý. 667, alright, 711, van baba pidi guzini, berbalone loli, kapramama, mama čupa, fula, ta, sahur, because, daddy, co jsem si řekl, vole? Upgrade. Máme i tady peníze teda. Upgrade. Ok. A teď collect all. Ok, bro, my man. Počkej, tady. Ještě dolů. Tady. Vítejmer 4D. Vítejmer 4D. Okay, bro, mami. Potřebujeme 110 trilionů. Říkám, zase bude trvat 10 let. Ty vole. Oh. Počkej, cože?
Proč jsou tady, vole? Secret nechci. Já nechci secret. Víš co? Já tam dám. Nedám tam toho banána, kámo. To je nedobrý, vole. Dám tam tady ty dva. Mutation? Co? Počkej, když tady dám give a give, open, gold, jo. Bude to trvat 5 minut, ale kolik mi bude vydělávat, že jo? Já je dám sem. Tak, fuse. A kámo, ten secret. OK, teď je na to velká šance na DV9. Ale kámo, co když mi padne, kámo, tu prdele ten exkluzivní. To bude trvat hodinu. OK, ale hodinu to dne lidi ve sláji budem. 50 litrů. OK, jo, počkej, máme, tak si víte co, zatočíme se. Jo, vole, tablet mi padá. Kámo, 150 litrů mi padlo, bombokla. Víš co, já si jdu pro DV9 tady. Vezmu si tohodle. Kam jestli dostanu takovou šunku, ty vole. Já budu tak nežlivý. Na gold, jo. OK. Invitation machine. A co mám teď dupí? Co mám dělat? Co mám dělat, Ivo? Jo, asi dva stejný, ne? Moment. Z normálního na gold. Mutation time. Jo, musím dva stejný, to si ze mě děláš prdel. Ty vole, já než tam doběhnu. Víte co lidi, já hlavně než to získám, tak se ozvu se vám, až to získám, jinak tohle video bude mít 10 hodin, ty vole. Snažím se od 6-7, tam vzadu je další 6-7. Ale tady nevím, jak to dám teda. Pojď, ne! Lidi, ne, já sám, ne, nebudu to hrát, já nemám taky nervy, Ty vole, já tam čekal takovou dobu, než se to spawne a ono se hovno spawnulo. Ach jo. Já budu plakat. Už nevím, co hrát. Nebaví mě nic. Nic mě nebaví. Nebaví mě ani nic. Bomboklad. Hej, víte co, já to vytvořím tohle video a potom vytvořím nový a tam bude Rivals. Sice až vyjde ten Rivals, tak tady na tomhle videu bude stejně 0 zhlídnutí, ale prostě co, já to dělám pro vás, baví mě to, ale prostě já nevím, no, i když, nevím, baví mě to prostě. Takže u dalšího videa, čauky, mějte se hezky, ahoj, ahoj.